Tradice a inovace. Firma Schmelze je jednou z nejmodernějších firm v oblasti konstrukce potrubí a stavebních zařízení. Rodinný podnik, který vznikl v roce 1913 z klempířské dílny, se již před více než 50 lety specializoval na průmyslovou výrobu potrubí. Již 20 let pracuje firma Schmelze jako spolehlivý partner v odvětví konstrukce stavebních zařízení a filtrů. S progresivními produkty, četnými patenty a prototypy jsme se etablovali na evropském trhu jako pevná veličina. Disponujeme moderní technikou, vysoce kvalifikovanými odborníky a ovládáme všechny svařovací metody, které jsou nutné při konstrukci potrubí a stavebních zařízení. Ať speciální zakázka nebo předvyrobená standardní série, kvalita je a zůstává naším měřítkem pro každý výrobek. Zařízení a potrubí od firmy Schmelze se musí v praxi osvědčit bez poruch, den za dnem, po mnoho let. Důvěra se získává pouze konstantní vysokou úrovní dodávek. V tom vynikáme. Schmelze dodává nejvyšší kvalitu za poctivou cenu. Výrobky našich podniků v Bavorsku a Čechách jsou dodávány na stavby v Německu, Evropě i v Sámoří. Zařízení a potrubí od firmy Schmelze se užívají hlavně tam, kde jsou kladeny obzvlášť vysoké nároky na zpracování. Každým rokem opouští naše podniky více než 200 000 metrů potrubí. Od nás dostanete vše z jedné ruky. Od tvarovaných plechových součástí přes kompletní potrubní systémy až k úplným průmyslovým zařízením. Schmelze přebírá koncepci, konstrukci i konečnou montáž. Využijte naše dlouholeté know-how. Vždy najdeme vhodné řešení pro každý váš projekt. Schmelze. Kov ovládáme dokonale.